Dámy a pánové, Pike detektiv, dříve Garbage je král, ještě dříve ztracený syn neznámého otce, přišel s komprem na spoustu hvězd z Clashe. PDF files found, etc., etc. A teďkom přišel s komprem na Opata. Já vím, co si o tom teďkom budete myslet. Já, hele, Godwin bude mít radost jako noha. Ani ne, protože já Majka fakt nemám rád. Fakt ho nesnáším. To je těžký odpad a svý videa dělá tak, jak by se asi investigativní reportáže dělat neměly. Protože dno bulváru a to největší bahno bulváru jsou furt seriózní novinky oproti Mike je pán, ale pojďme se na to podívat. Pojďme se juknout. Co to úplně jako znamená? Ale zveřejnila ho paradox. Ohledně všeho, co se dělo v Ústí v roce 2021, tak pokud vyplave na povrch všechno, tak tento měsíc je fakt docela náročný pro český Twitch. Vlastně jako, jak se ty věci v životě dějou, zhruba hodinu po tom, co my jsme začali řešit to, co nám začalo chodit do, jo, našeho udavačského kanálu, kdy by to... To je hezký, když to pojmenujete udavačský kanál, to je tak krásný, tyjo. To je absolutní pecka, prostě udavačský kanál, kámo, to si děláte srandu, ne? Mohlo jako velmi úzce souviset, si myslím já teda. Protože všichni víme, že Izholakis byla velmi blízká přítelkyně Opata velmi dlouhou dobu. Mm-hmm. A pravděpodobně asi ho zná z nás všech, co se známe navzájem nejlíp. Úplně nejlíp, ano. Vy se všichni znáte navzájem, známe se, známe. A podle toho, co tady vidíte za ten její post, rozhodněte sami, jestli se to může týkat toho samého, co vám teď my budeme rozkrývat. No, v každém případě, když už teda Clashi, co se dneska stalo? Sibiřan dneska vydal nějaký rozhovor s Lessim, kde Lessi řekl, že mu podmínka skončila, v ten moment mu to nevadí. Že skončila podmínka Novbimu, jo? Jo, Novbimu. Čili, že je trestanej, ale to se odpouští. Což teda jako se nějak docela vylučuje s tím Žralokem, o kterém oni věděli od února, že stále ještě je v podmínce za násilný trestný čin a dali ho do násilný organizace, která jako dobře ve sportu to násilí jako je OK, ale... Pokud v současné době Clashi vadí, že je někdo v podmínce a proto nejde do zápasu, což byl ten druhý kolega Novbiho, ten Bukis, a u Novbiho to nevadí, tak proč to Clashi nevadilo po celou dobu toho, co se s nima tahal Žralok, který byl celou dobu v podmínce od začátku až do konce za velmi násilný trestný čin, za velmi hnusný trestný čin. A... No hlavně jako Novbiho vyhodili a to je přesně ten důvod, který já jako úplně trošičku nechápu, když už má 2 roky po uplynutí trestu, proč ho vyhodili? Když tam byl někdo, kdo způsobil odžití člověka a problém to nebyl. Když tam je Žralok, u kterého to taky problém, nebo byl Žralok a tak dále, jo. Jako zrovna to vyhození Novbyho a ještě ho donutit si takhle zasypat znovu a znovu a znovu a znovu popel na hlavu, mě přišlo docela divný, docela shady, tyjo. A myslím si, že to je celý jenom a jenom a jenom kvůli sponzorům. A Clash o tom nevěděl? Tak v tom případě jako se... A nebo jste o tom teda prostě nevěděli, no. No lidi... Ale minimálně ode mě o tom Clash věděl, jak od Jiry, tak od Lessiho. Od února. Od to tam od 3. února, kdy dostali ode mě Žralokovy rozsudky. A v těch, když si to přečteš, tak je napsáno, že dostal podmínku a na jak dlouho dostal podmínku. Jinak tady vidíte screenshot z toho, že oni dokonce toho Novbyho sdíleli dneska i na Instagram, což je pro mě jako absolutně nepochopitelný. A já jsem... Chceš se něco zeptat? Chtěl bych Novby, chtěl bych, ale to by už ani to nevypípal a nesestříhal a ten zelený dolar by šel totálně do kýble. Si dokonce s tím, koho se minule pozurážel v hlasových zprávách, dneska napsal, to vám tady střihnem, že se s ním klidně vsadím, že pošle jeden z nás na... Cože? To se uvidí, zrovna jsem dokoukal tvoje další video, co právě šlo na YouTube vlastně a vsadíme se v roce 1000 korun. Jeden z nás to pošle na charitu, já říkám, že zápas Nopat versus Ovby, ne, Nopat, Novby versus Opat nebude. Tolik si dovolí postrádat, opravdu nemůžu. Na charitu peníze. Já tvrdím, že zápas Novby lomeno, nebo Novby proti Opatovi nebude. A už jsem to nabízel asi 5 lidem, že se můžeme vsadit a nikdo se se mnou nevsadil. Chtěl jsem dát buď 1000 korun nebo 10 000 korun na charitu, že prostě jeden z nás, ten kdo prohraje, tak pošle peníze na charitu. Já tam pošlu klidně taky tak, já tam posílám každý pondělí. Ale dobře, hele, nebudem nikoho osočovat z ničeho, pustíme vám pár hlasových zpráv, jak se Opat chová k ženám. Posuďte sami, v každém případě, podrž to prosím tě. My v tom, jako já osobně v tom každopádně shledávám pravděpodobnou možnost páchání trestného činu, který nebyl ohlášený tou jemnější stranou, která v tom sporu byla. Což je ta dáma. Což je ta dáma.
neříká se něžnější, ne jemnější, ale tak v pohodě, jako, no, tak Azurit to spraví. Ten frajer se k tomu postavil nějak údajně i tak, že si s ní pak následně dělal nějaký streamek. Na streamech a začali jí psát lidi, že neumíš Jo, tu holku začali kontaktovat, že si za to může sama, že prostě že on ji jenom chtěl zneužít. V každém případě, ještě než si to budeme pouštět, spoustu lidí třeba podle českého trestního řádu neví, co znamená vydírání anebo znásilnění, protože víme, jak vypadá vydírání třeba ve filmech, jo, že někoho odvezeš do lesa, blablabla, ale nevíme, jak je to jako vlastně definovaný v zákoně. Já jsem to taky nevěděl, než mi v té věci nezdělili obvinění mimochodem za vydírání, což jsem pak vyhrál. Znásilnění podle českých jako Je zajímavý, že Piqué je kán, prostě tady dle detektiv Piqué vyhrává všecko. Ale ve finále to tak úplně není. Závazných právních předpisů je sexuální nátlak, který zákon označuje za situaci, kdy pachatel přiměje oběť k pohlavnímu styku, pohlavnímu sebeukájení, obnažování nebo jinému srovnatelnému chování, zneužívaje jeho tísně závislosti nebo svého postavení. Dáme vám to sem, střihneme vám to sem, ať to tady máte po celou dobu, ať se k tomu můžete kdykoliv vrátit. Jestli vám přijde, že ta holka, která podle našeho názoru jednoznačně mluví o opatovi. No to je prokazatelný, máme i tu konverzaci. Tak, takže pokud ta holka mluví o opatovi, tak pravděpodobně to, o čem ona mluví, tak naplňuje znaky toho, co je takhle definovanýho. Takže počkej, my tady máme daný pravděpodobně. Jo? A zmiňujeme jméno. Přímo, jakože to opat. Hoši, to z toho by zase mohla vylíst, z toho by zase mohlo vylíst nepravdivý obvinění. Jako pravděpodobně na takovýhle věci se mají vydávat jen a pouze při 100% jistotě. Ne ze slovem pravděpodobně. Jako trestnej čin. Jo, na ty komentáře, které chodili po tom, co on si z toho dělal srandu na streamu, což teda tohle je ta poslední věc, ze který bychom si měli dělat srandu. A to máte? Se podíváme později, v každém případě jdeme si to pustit. Jenom ještě podotknu, připadá mi hrozně stupidní upravovat hlas té holky takovým tím robotickým, co dělají televize. Ten hlas té holky je fakticky upravený softwarově, ale není to takový ten robot prostě, takže nesnažte se hledat, kdo to je a co to je. A znova opakuju, stejně jako v poslední videu, kdybychom si tohle fejkli, tak je to asi dost možná pravděpodobně křivý obvinění z trestného činu. My nikoho neosočujeme, jenom vám pustíme hlasovky, máte tady dole. Před chvilkou jste osočili, tyjo. Kousíček, co si můžete přečíst a jestli to v tom vidíte, no tak to v tom vidíte, jestli to v tom nevidíte, no tak to v tom nevidíte, my vás do ničeho netlačíme, já to v tom vidím jako sám za sebe. Náš primární záměr je to, co se nám povedlo doteď, což je polarizovat společnost, kdy polovina lidí s Klešem souhlasí tak, jak se rozhodli, polovina s nima souhlasit zřejmě nebude a v současné době chceme po jedný z těch polovin, aby si poslechla to, co jsme slyšeli my a rozhodla sama, jestli je důvod ptát se opata a jestli je důvod od opata, aby se k tomu nějakým způsobem vyjádřil, než to začnou třeba řešit orgány trestně činný a než to třeba dostane se někam ještě dál, protože podle našeho názoru je to fakt věc, kterou bychom měli zveřejnit, oznámit. No, my tady fakticky nemůžeme říct větu typu jako pokud se k tomu nevyjádříš, tak to dáme policii. Protože to je papírové vydírání. No, my to musíme oznámit taky tak. My to musíme oznámit, čili tou dobou, kdy vidíte tohleto video, už to oznámený je. Tak už to tam je. Dáme vám sem screenshot. OK. A nás už jako upřímně řečeno ani nebaví jako chtít po někom, aby... Vysvětlení. Na to, my vám prostě vyndáme kompro a ať si o tom rozhodne, kdo chce, jak přesně, chce. Přesně, rozhodněte o tom vy sami jako lidi a ať o tom rozhodne Clash sám jako Clash, fanoušci jako fanoušci, prostě jestli to... Dobrá poznámka v komentářích, v tom Clashi takhle nikdo nezbyde. Ono je hrozně tupý, že my zveřejníme rozsudek a oni řeknou, on není odsouzený, to je obžaloba. A pak vlastně řeknou, ty vole, on vlastně jako byl odsouzený, ale skončila mu podmínka. No jasně. Tam se to mění každý den. Jemu dvouletá podmínka skončila, vole, za den a půl. Přitom Bukisovi řeknou, vole, že tam vadí, že v podmínce, už Žraloka to nevadilo, za mnohem horší čin, tak já už se v tom neorientuju, jak to má ten Clash nastavený, přijde mi, že je to jako velmi alibistický, ale říkám, rozhodněte se všichni sami, ale my vám to pustíme, občas to pauzneme, řekneme vám na to svůj názor a tak. Ale řekni, to bylo jako celý, jako popravdě od začátku, jo, ale hlavně to nikomu neříkej. Tak, nemáš to nikomu říkat, no, vy jste to zveřejnili, hoši. Což znamená minimálně porušení GDPR, myslím, ne? Protože to prostě nechce, aby to nikdo věděl a je to dost osobní, chápš. My jsme se psali a všimno jako, že byl dobrý a tak. A byl hrozně hodnej, když jsme se psali, jako vyloženě fakt hrozně hodnej. A mi prostě i napsal úplně na začátku, mi napsal jako, že ahoj, něco budu od tebe potřebovat, tak jsem mu odepsala a mi potom napsal, že jako mě to napsal schválně jenom, abych mu prostě odepsal, ne.
Pokračujeme dál. No a prostě jsme se psali, všechno bylo v pohodě. Pak se na mě teda jako vykašlal, když tam za ním přijela ta Valérie. A pak ten další týden se skoro zabil. To je asi poměrně jednoznačný argument, že ona o tom bude vědět. Ne, to za první, že o tom asi bude vědět, a za druhý je to jasná indicie k tomu, o kom se tam mluví. Jo, to je pravda, jo, no, protože Valérie. Protože ale my máme i tu konverzaci mezi. No jasně, ní. Ale Valérie alias Xvolakis asi nejezdí jen tak za každým a za stolik Valérie není, který by řešili takovýhle nějaký extempore. Pravda, jdeme dál. Jaký extempore ta Valérie řešila? Mohl bych to vědět? Já tady nevidím, že by Valérie řešila nějaký extempore. Ale dobře, jo, jasně. Tak potom, když se vrátil z té psychárny, tak mi zase napsal. A prostě jakože, že by mě chtěl vidět a jestli půjdem ven a takhle. Tak jsem mu říkala, že mě to jedno, že jako můžem a tak. A on, že... Já bych asi s holkou, která by mě řekla, mě je to jedno, ven nešel, přiznám se. Prostě, že jo, že chce jít a takhle, ale že se bojí, že s ním nepůjdu a tak. A prostě mi ho bylo i na jednu stranu líto, ne, jako potom, co... byl na té psychárně a takhle. Tak prostě říkám, jo, tak můžeme jít ven, je to jedno. No a on potom, on za mnou přijel, až jsem k ségře prostě. A s nějakým týpkem, s taxíkem. Že to byl nějaký jeho kamarád. A to, a přijeli sem. A řekl mi ahoj. A pak řekl, že jedem. Takže jsme nastoupili do auta a já vůbec nevěděla, kam jedem. Celou dobu na mě nemluvil a jenom mi psal. Přitom jsem seděla přímo za ním, ty vole. To by si čekal od člověka, to je přesně to, co já říkám. Který nechodí mezi lidi. Jo, ty influencery jsou úplný košťatá. Na základě a principu jednoho člověka budeš soudit všechny. To je skvělý, tyjo. Hele, Mike, ty si tomu dal, tyjo. Já jsem snad jediný normální, který jako... Ano, ty jsi jediný normální, wow. Ano, ano. Nějaký background a můžu předat jakoukoliv zkušenost nebo něco, že jo? Ne, ty prosím tě, nepředávej zkušenosti. To si dělá srandu, ne? To nemůže mít v hlavě tak až vyšrotovaný, tyjo. Protože v momentě, kdy jste třeba Viktorka, která od 13 let hrála počítačové hry a živí se tím, nebo živila se tím, než jsme jí nes***li kariéru, pardon, tak jako, co vám takovýhle člověk může předat? Opat je asi jako hodně dobrý v LOLku, co jsem tak správně pochopil. A dál, ten příběh je kde? Asi je dobrý v online hazardu. A dál? No, je dobrý asi v onlineových věcech a pokud dojde na nějaký fyzický kontakty, tak to řeší bohužel tak trošku přes čáru, ne? Přes chat. No, přes chat a přes čáru v tomhle případě. Jo, takhle. No. Ale přes jinou čáru. Že? Ještě přes jinou čáru. Ještě dodám jednu věc. To se tam zas Opat Boys vyřáděj. Je. Co mě teďka napadla, my jsme Opata, a to musím přiznat, omlouvám se Lukáši, my jsme měli původně v plánu ho jet chytat, protože jsme nevěděli, že oni dají Novbyho jakoby na Before the Clash, my jsme to brali jako vyřízenou věc, že je prostě vyhozený. Nás ani ve snu nenapadlo, že by jako přistoupili na to, že mu ten support a to PR udělají tomu Novbyho. Já jsem bohužel tady to vnímal jako tak zásadní věc, že bychom Opata potřebovali vidět osobně a poprosil jsem Lukáše, našeho společného známého, jestli by s ním domluvil 30 vteřinový natáčení, aby se vyjádřil k Novbymu a tam bychom ho s tímhle konfrontovali. Bohužel to za prvý nevyšlo, protože Lukáš mi dneska nezvedal telefon, takže nevím, jestli mu to vůbec říkal, a za druhý to musí jít ven už zítra, takže to prostě takhle narychlo po práci točíme. Jdeme dál. A já mu píšu, jakože to, a kam jako jedem, a on do Ústí a jo, aha, jakože jsem myslel, že budeme jenom venku někde nebo tak, a on už mě prostě tahal do Ústí k němu, tak jako už jsem se cítila do... Pokud vím, tak v tom screenu ty Xvolakis, tak tam řeší, co se dělo v Ústí v těchto letech, ne? Tak hlavně všichni vědí, že tady ty dva blbci jsou z Ústí. Jsou z Ústí a... Co se dělo v Ústí 2021, tak pokud vyplave na povrch všechno, tak tento měsíc je fakt doslanář. A ona sama psala, až se někdo bude zajímat o to, co se dělo v Ústí, ano, v těchto letech. Další indicie je, že prostě nám to zapadá do toho, co jsme museli oznámit, no. Jo. A jenom mi psal. Přitom jsem seděla přímo za ním, ty vole. A já mu píšu, jakože a kam jako jedem, a on do Ústí a jo, aha, jakože jsem myslel, že budeme jenom venku někde nebo tak, a on už mě prostě tahal do Ústí k němu, tak jako už jsem se cítila dost divně, že jakoby jedu asi hodinu prostě úplně někam jinam, ne, když ani nevím, jestli mám jistý odvoz zpátky, ne. No a to jsme přijeli tam a tam byl nějaký jeho kámoš před barákem. A teď, no tak jdeme do místa, tak jo. A můžu vědět, proč šla? Jenom jako při vší slušnosti a serióznosti, proč šla? Tak jsme šli k němu a
on se tam s tím kamarádem zhulil. A pak ten jeho kamarád odešel a on, že se podíváme prostě na film, ne? Říkám, jo, dobrý. A celou dobu prostě už tam na mě začal šahat a takhle a furt jakoby na mě šahal, ne? My jsme to pauzli v ten nejpodstatnější moment. Teď si prosím, my nebudeme chvilku mluvit, přečtěte znova to, co je tady dole na obrazovce. Jasně. A jak to dočtete, tak si to pustíme dál, protože to, že si to teďka přečtete, je klíčový, co tam zazní jako dál. A... prostě začal mi sundávat kalhoty a takhle a já prostě mu ostrkával ruce, že jako ne a takhle. A on furt jako, že až jsem hodná holka a takhle a... Já jsem mu pak řekla, že se ho prostě bojím, v tom smyslu, že prostě se bojím, že ne, nechápu jako ne. Za mě, vole, už teďka nevím, a možná asi za všechny ostatní chlapy, za všechny rodiče, vole, všech dcer, a za všechny ostatní už v tenhle moment chlap je dobytek. Mně je přes 40 let a tohle to jsem nikdy v životě nezažil a nikdy v životě jsem to nepotřeboval dělat. Prostě když jsem někoho chtěl, tak musel chtít i on mě. A když mi někdo řekne, tak mi prostě řekne. Tohle není hra lidí, kteří jsou spolu 2 roky a chtějí si zahrát. Tady hlavně není vůbec žádný rozdíl, jestli on tohle udělá, jak je občas v médiích, že někde si někdo někoho odtáhl do křoví a buchví co. Jaký je v tom rozdíl, jestli si tu holku taxíkem přivez k sobě domů a ona s tím nesouhlasila, nebo jestli si otáhne do křoví, podle mě vůbec žádný. Jasně. To je podle mě úplně stejná. No, jako rozdíl v tom není, souhlasím. Akorát až vlastně na jednu indicii tam není daný, že by to byl opravdu opat. Jo, já ho nechci soudit, nechci se dopustit nějakých vyřknutí jakože unáhlených. A sviňárna. Nikoho nenavádí. Ale jako je to, chlap by nikdy neměl dělat cokoliv, s čím žena nesouhlasí. Nebo takhle, obecně. S tím, co se děje mezi dvouma lidma, by vždycky měli souhlasit oba dva. Neměl bys nikdy nutit partnera nebo partnerku do čehokoliv, do čeho nechce. Nikdy. Prostě vždy s plným souhlasem dělejte to, co chcete dělat, a ne to, co nechcete dělat. Jo? Že pak se to fakt jenom zprotiví, anebo se stanou ještě horší věci. Tím, co si o tom má myslet, ale projevu svůj osobní názor. Tenhle člověk, o kterém je tam mluveno, je dobytek. Tečka. Jo. Ještě na konci, aby každý to video bylo trošku vzdělávací, minule jsme vysvětlovali, jaké jsou 3 zákonné důvody vazebního stíhání, tak dneska vysvětlíme, jaký je rozdíl mezi skutkovým tvrzením a hodnotícím soudem. Protože to, co my tady máme, není skutkový tvrzení, ale hodnotící soud, pouze náš názor. Jo? A to si svůj, ale jako sorry, jestli na tohle někdo řekne, že je to v dnešní době normální, že dělám z komára velblouda, tak už jsem pro vás ten dědek, který vám říká, že za našich mladých let to bylo jinak. Ale jestli vám přijde normální dělat holkám něco, co vám řeknou, že nechtějí. Sorry, zeptejte se rodičů, jestli to máte nebo nemáte. Ne, to by se fakt jako nemělo stát, no. Dostanete takovýho facáka, ty vole, že se vám protočí hlava dozadu. Jakože prostě se někde, jako ať se ho nebojím a tak, takže chce, abych se cítila safe a tak, že jako, že to chápe a tak. A jo, protože tak jo, dobrý, to jsme koukali a prostě za 5 minut to dělal znova. Pokaždý, když prostě jsem mu dala ruce pryč, tak to udělal prostě furt dokola. Takhle každých 5 minut. A prostě pak jsme se spolu vyspali nakonec, no. Ale jakoby i přesto, že jsem vlastně nechtěla, ale asi to nic neznamenalo, no. Jako pro něj, že já nechci. No a potom furt do mě jako, že jestli tady budu spát u něj a takhle a já říkám, že ne, že chci jít domů a tak. A vlastně jsem musela zavolat kamarádovi, aby pro mě přijel, protože jsem neměla vlastně odvoz domů, protože on mě tam vlastně on by mě tam vlastně nechal, chápeš? Jasný, no. No a teďkon včera, kdy přišla na ty otázky, otázka, nebo jako zpráva od nějaký holky, že jako, ať ti to pošlu, ať ti nenahrávám všude jenom hlasovky, ať ti to pošlu, co mi přišlo, od nějaký holky, od nějakýho kluka a dneska mě z ničeho nic začalo sledovat ve stejnou chvíli. Úplně ranec lidí, hrozně moc lidí a k tomu mi do zpráv jako, nebo do zpráv na TikTok mi někdo napsal komentář. Že má follows a ještě k tomu asi prejstála a chtěla.
No. Opat boys. Opat boys. Gratuluju. Hej, Robe. Robe. Robe, doufám, že se díváš. Obhajoba Opat boys. Skvělí kluci, ne? Streamer nemůže za svoji komunitu, more. Vůbec. Dobrý, nic, to je jenom tak jako mimo. Takže to jsem pak smazala a potom někdo mi ještě napsal pod fotku a to jsem taky smazal. Je úplně jedno, jestli ta holka byla do něj zahleděná kvůli tomu, že je slavnej nebo něco. A to je právě to nejvíc společensky nebezpečné na celém tom příběhu. Reálně všem influencerům, včetně mě, a to já tam dávám fotky s dítětem a se starou a všechno, píšou prostě holky. V životě nepochopím, jak chlap dokáže o svojí ženě říct ze starou. Moje stará. A to je to nejvíc hanlivý, tyjo. Nejvíc hanlivý. Facku nad za to, tohle z toto. Jako já bych to neřešila na jednu stranu, jo, ale prostě mě jde o to, že hej, on mě skoro zbilní a potom vlastně jsem za to špatnou já a všichni mi tady píšou jako takovýhle p***oviny a jako jedou do mě, víc co. Takže jestli to chápu správně, tak on po tom, co se dělo mezi nima dvěma, to dal někam ven, veřejně na nějaký... On o tom řekl na streamu něco jako, že... Já ti to řeknu úplně přesně. Asi i konkretizoval tu holku teda, když věděli... Jo, p***ání s Opatem říkal, že se při s***u nudil. Jí tady přišel třeba komentář. Jo, takže o tom přesně bylo, že jen mluví. Co ano, se dělo, ano. Že prostě spolu měli ten akt. Ano, a na streamu udělali, ukazovali Instagram. Jo, a řekl, že to bylo s touhle a oni začali lidi kontaktovat a začali do ní šít. Ano. Jo, a dobrý. To je absolutně normální komunita, ale jako sorry. Víš co, a prostě mě to... Já jsem kvůli tomu i jako trošku brecila. Protože mě to prostě nasralo, chápeš, že prostě... Vlastně jsem špatná, za tu špatnou já, ty vole, a přitom... Já si to absolutně nezasloužím v tom smyslu, když já jsem na něj byla celou dobu hodná, mě ho bylo vlastně i líto a pak mi udělal něco takového, tak jako... Já jsem to právě myslela, že jakože je normální, protože byl na mě hrozně hodnej. No. No jo, no. Když jsme si psali, víš, že to byl takovej, že jsem říkala, že to je takovej ten buštík. Co je hrozně hodnej, víš, že to vždycky jsou takhle. A potom nakonec zjistím, že jsem se v něm takhle, až takhle spletla, víš, že mě to jakoby hrozně dostalo. A ještě, když já mu řekla, že prostě, jestli chápe, že ne, znamená ne, on mi řekne, že jo, a pak to stejně udělá. A pak to vlastně snesu celý já, že jako do mě lidi jedou, chápeš? Že mě to jako sere. Čekaj. No. Hele, Xholaky, svole Valerie, jako vyjádři se tady k tomu, jestli to souvisí s tím, o čem ty si psala. To bylo na Instagramu, nebo na čem to bylo? Na Instagramu to bylo storyčko, no. Tak co to bylo? Jako, to jako jsou... text, jako storyčko a byl tam jenom jo, text. To souviselo tady s tím? A ještě jak jsi tam psala, že nevíš, jestli se budou řešit věci z roku 2020/2021, to se toho mohlo takovýhle hodit teda víc, tak se k tomu vyjádří, jako proč dáváš takovýhle, no tam... jako něco vím, něco nevím, zjistěte si to sami, tak ale... jako pokud víš něco takovýhle, jako víme my, tak se postav za všechny ženský, kterým se tohle mohlo stát nebo stalo a vole, vzpíte na to, že to je nějaký opat, vole, že to je pro vás nějaký buřtík a prostě vole, postav se za správnou věc, jako jestli se ti bude morálně dobře žít s tím, že tohle ty víš dobře, o co tady přesně jde a necháš to bejt, vole, smažeš vole ten svůj screen, aby se tě na to nikdo neptal, tak co jsi za člověka, jsi zralá na to jít do kleše, to jsou tu chvíli tvoje kvality, no. Neber to osobně, ale prostě zamysli. Hej, napřed jí urazí, napřed jí napadne a pak řekne neber to osobně. Já s tímhletím mám fakt jako trošičku problém. Já i když jsem potom volala tomu kamarádu, že pro mě přijede na... A on pro mě přijel, tak celou cestu, co jsme jeli domů, tu hodinu, mě bylo tak strašně nadvracení z toho. Protože... To i tak bolelo. Prostě protože já jsem na to ani nebyla připravená, že jsem prostě ani nechtěla. A to tak bolelo, hej. A on prostě potom udělá něco takového a dělá jakoby nic. On teďko, jak jsem tam dala tu story, tak on mi na to napíše, co se děje, proč brečíš. Hej, tak je normální, on zase dělá jakoby nic. Já mám takový nervy, ale já hlavně brečím kvůli tomu, že to je taková ta bezmoc, víš. Že to není jako, že bych byla nějak jako přecitlivělá, jako můžu si za to na jednu stranu sama, ale prostě
To je ta bezmoc. Neřekl bych, že si za to můžeš sama, řekl bych, že ten, kdo s tebou měl styk bez tvýho souhlasu a bez jako tvýho dobrovolného přístupu, za to může, rozhodně si za to nemůžeš sama. No, víceméně si myslím, že tady to by mělo být všechno k tomu, co by těm lidem mělo stačit k vytvoření nějakého nezávislého názoru. My jsme slíbili, že vysvětlíme, jaký je rozdíl mezi skutkovým tvrzením a hodnotícím soudem. Skutkový tvrzení je, pokud řeknu... To předveďme tady na sobě, že jo? Tak nejlepší je to předvíst na té zdi. Pokud řeknu, pokud to někdo bude moci pochopit jako skutkové tvrzení a řeknu, týhle věznici se pašují drogy, třeba, jo, to říkám úplnou blbost, prokázalo by se, že to není pravda, tak mě za to můžou odstíhat. Pokud bych řekl, mám informace, to, co jsem řekl, je skutkové tvrzení, jo, protože jsem řekl, že to tak je. Hodnotící soud je to, že já vám řeknu nějaký svůj názor, jak tu věc hodnotím, jo? To znamená, když řeknu větu typu, mluvil jsem se třema lidma, kteří tady seděli, jo, a hovořili o tom, že tam je nějaká druhá problematika. Tak je to můj názor a nedá se to stíhat, nedá se to žalovat, nic. Nesmí přitom to, samozřejmě křivě obvinit nikoho. Nebo na tý zdi uvidíš provázek a na jeho konci bude viset prázdnej malej igelitový pytlík a ty řekneš, podle mě se tady přes tu zeď pašou. Ano. A to není obvinění ničeho, to je prostě tvůj hodnotící soud, co si myslíš díky tomu, že vidíš provázek a vidíš tam prázdnej pytlík. Dobrý, OK. Borci tady budou japovat ještě o nějakých dalších blbostech, o svých názorech, což mě úplně nezajímá. Já to řeknu takhle. První věc. Nemůžeš mít jistotu, že ta holka je ta holka. Jestli si rozumíme. Ale v pohodě. Já si myslím, že by si to snad nelajsli takhle sfejkovat. Jo, druhá věc, ta holka tam někde nejmenovala přímo opata. On to může být opat a nemusí být opat. Jo? No ale vzhledem k tomu, že se tady vyjadřuje, že to řešil na streamu a tak dále a přišli se tam posmívat někteří fanoušci, tak jako v pohodě a asi to jako dává nějaké indicie, ale ve finále, hele, pokud ta holka samotná se nerozhodne přijít před kameru a říct, tohle jsem já a takhle se to stalo, tak se tady můžeme bavit, o čem chceme. Tady v chatu proběhla docela dobrá hláška, že ho zajímá, když si troufnu říct, a i že nás zajímá, jak se k tomu opat postaví, jak se k tomu opat vyjádří. Jo? Osobně já si k tomu zatím nebudu vyjadřovat nijak, protože já si fakt nechci... nechci tady dělat nějaký soudy s nějakýma ukvapenýma závěrama. To, že opata nemám rád, je věc absolutně vedlejší a irrelevantní v tomhletom případě. Každopádně si myslím, že ať to té holce udělal, kdo to té holce udělal, tak to bylo špatně. To nesmysl. Jo? Být člověkem, který koná i přes negativní vyjádření, i přes zápor, i přes odmítnutí, je prostě být chlívem. Být tím největším odpadem, tím největším plevelem, tím tou největší koninou. Takže, co na to říct, no? Smutný pro holku a ještě smutnější, že ani neměla odvahu třeba jít na policajty a řešit to. Jo? Co mě ale docela fascinuje, že tíhleti dva borci, zároveň s tím, přestože ona jim řekla, nikde to nedávej, nikde to nepouštěj, tak si prostě lajsli to pustit. Což mě taky nepřijde dost košer. To mě přijde jako docela špatný. Jo? Nevím, jestli někde vodní na konci mají souhlas, který prostě nezveřejnili, ale takhle, jak to zaprezentovali, tak... se prostě pustili do toho, že konali zase taky jako přes jinak, než ta holka chtěla. Ta holka řekla, ne, nedělej to. A Mike si tady řekl, hele, v pohodě, zveřejním to. Já nevím, jestli mají její souhlas nebo ne, ale neuvedli ho nikde. Na začátku bylo řečeno, prostě, hele, nikam to nepouštěj, jo. Co na to mám říct, jo? Kdyby to nebyl Mike je pán, asi to budu celý brát hodně serióznějc. Hodně skeptičtějc na to budu nahlížet a budu víc negativní. Takhle jako... co na to mám říct, no? Úplně na to, jako slyšíš, hlavně to nikde nepouštěj, jo? Jo, jasně, neboj. Tady máte video.
dejte mě vidět svůj názor. Já se s tímhle s váma loučím. Jsem zvědavý, kam tohle půjde, jaký to nabere obrátky, co se bude dít. Ale vy mě dejte do komentářů svůj názor, co si myslíte. No a na YouTube zároveň s tím dejte odběr, like, sdílejte tohleto video, přijďte za náma live na stream na Twitch a čekněte mi kofí. Mějte se krásně. Buďte k sobě slušní, respektujte se. Nebuďte jelita, chlívové a koniny. Čus.